Strana 7 před druhým cvičením je další žlutý rámeček. Číslo je tolika ciferné, kolik má číslic. Jdeme na druhé cvičení. Přečteme si jeho zadání. Z zadaných číslic vytvořte požadovaná čísla každou číslici můžete v čísle použít pouze jednou. Tak se do toho pustíme. Největší šesticiferné číslo. Takže já mohu tady z těch 1, 2, 3, 4, 5, šest, sedmi číslic použít jenom 6, protože mám tvořit šesticiferné číslo. Ale pozor, největší. Tak takové největší šesticiferné číslo musí mít nejvíce Šesticiferné, to jsou až 100 000. 100 000, potom z toho zbytku nejvíce 10 000, z toho zbytku nejvíce tisíců, i stovek, i desítek, i jednotek. 986 1542 by mělo být největší šesticiferné číslo, které lze vytvořit tady z těch číslic. Tak jedeme dál. Nejmenší trojciferné číslo, takže trojciferné nejmenší. No, takže to by mělo mít nejméně stovek, nejméně dále, nejméně desítek a nejméně jednotek. 124. Tak zkuste sami nejmenší pěticiferné číslo. Nejmenší pěticiferné. Tak zkuste si to rozmyslet, hnedka to zkusím s vámi. Tak, pěticiferné, desetitisíce, tisíce, stovky, desítky, jednotky. Ještě si to zkusíme, největší pěticiferné číslo. Tak to musí mít mhm. nejvíce, nejvíce, takže pěticiferné, tohle byly desetitisíce, tisíce, stovky a zase nejvíce z toho zbytku desítky jednotky. Podíváme se na řešení. Ano, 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 ano a jdeme sem. Tady si na chviličku přerušte video nebo natolik, kolik potřebujete. No a zkuste tohle vyřešit sami. Takže přerušujete video a tvoříte nejmenší šesticiferné číslo a tak dále. Tak, udělali jste poctivě, tak se podíváme na řešení, abyste si to mohli zkontrolovat. Tady to je zajímavé. Největší jednociferné číslo, tak to bylo, jenom devítka, největší číslo. Tak, kontrolujete, takže 304 578 9, 9 875 a 30. Máte? Výborně. Takže podle zadání dovedete i skládat číslice do patřičných x-ciferných čísel.